Čau, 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 ty z vás zdraví pan editor, kdo jiný než já. Toto video mělo být už včera, tehdy 30. listopadu, byly tam nějaké technické problémy, tak vychází dneska, takže to novinkové videjko z hrnutí blablabla mám dneska v plánu ještě vydat, takže jenom ať víte, že toto je natočené ze včerejška. Jen ať víte a užijte si videjko. Takže čau, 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 zahlásím se tady znova. Dneska už po druhé. Protože dneska si dáme společný vineček. A ještě mi z minula jsem zapomněl, možná nějaká blbovinka. Ten bus bude opraven, tady budeme rebuilding, tady máme nějaké questy, že dostaneme emote toto. A backpack. Hola. Potom máme weekly, nějaké weekly, blablabla, to nás moc nezajímá. A ještě k tomu emotu, když máme to nově tady dole, Airvium Collection. Stačí na to kliknout a takhle si můžeme vybrat emoty, třeba dejme tomu, co to je. Ok, to nás nezajímá, já jsem chtěl jít zpátky. Ale pro mě, prosím vás, tak. Dáte, třeba dáme tento. A dal se nám, ale nedal se nám tady jako do slotu. Takže to je parádní, konečně, nemusíme to mít nastavené. A nevím, nic zbývá, než se vrhnout na mapu, se na ní těším a uvidíme moje první feelingy. Takže my na to jdeme a jdeme se na to společně podívat na tu naši mapu. A hele, nemáme Battle Pass. Takže budeme chodit po tsunami. OK, počkej. Bčkem se tady dáme, když tady není bus. Spade, respect, turbos drive, dáváme respect mu. No počkej, my se nemůžeme ale vzít lokaci. Aha, budou asi menší lagy, protože nová mapa, všechno. Tak se to bude lagovat. Za to se omlouvám, to za to nemůžu. Tak dopadli jsme úplně někde do prdele. Nevadí. Mapu, OK, takže první zóna je nějaká klikata, není kulata úplně přesně. OK, takže prostě podle mapy, nebudu mluvit anglicky, víte, že neumím moc anglicky, na to se jak už. Battlefield Boulevard. Kam ty lagy mě serou, kam vždycky každou season. To je staré, no. To sorry, ale jako za ty lagy fakt nemůžu toto. Ale novou zbraň. A tady máme nějaký odpočet. A to nějaký event, nebo co? OK, za 6 hodin to je. A 8. Aha. Já tahle MK. No, ona má scope. Kolik dává? 22, magazince 26, fire rate. Och, to bude něco. Auta tady jsou, sklo můžeme přeskočit furt? Let's go. Furt můžeme. Kámo, ty lagy jsou fakt ale strašný. Pink 40, no jeden. Milionové sezóny, že jo? A Storm Shrining, nově, OK, vpravo, všechno to úplně změněné. Jenom dané nahoru. To prči, to bude všechno nové. Jaj, a kde je ta častka jako? Tady je. Doufám, že hrát nebude řvát. Hele, collect boost part. No, se něco collect, no nevadí. Dual hammer. Double shotgun, no to no, se spoto. To je teda do struktur. Moc ne. Engage, to už známe. Ale pozor. Je to tahle pistolka, ta je moje oblíbená. No jo, tak to budu používat. A víš, jak jste mohli vidět, když přebíjeme, tak tam vidíme, jak se na to pomalinku načítá na ty zbraně, ta novinka. Máme ten scope je hodně. Kamu my můžeme přebíjet, když máme scope. To myslím, že je novinka. OK, dobře, když míříme. Granáty, no tyva, tady je novinek. Ježišmarja. Ten pistolku si nechám. Granáty, to bylo asi jako normální granátky, ne? Jo. Ale. Nově pojízdný reboot van. Naskoč. OK. To je dobré. Můžeme rebootovat a jedem. Nice. A chci jenom podotknout, ne všechny. To dáš se jako řídit. Ale typek. Zkusíme to Mku.
A jsou ještě nové zvuky. To byl boťour. A už jsou nové zvuky. A hit. Co to, počkej, co to je? Halo, já nemůžu stavět. Aha. Proč to? Tam mi dělá kámo co chce. Switch mode unbound. Počkej, co? To je něco nějaký nové setting? Au, au. Počkej, já hraju Dua. Parádně hraju asi Dua. Tak moment, počkej, to musím najít nastavení. Kde to je? Simple build, to je nový nastavení. Aha, tak to vypnu jako, to nechci. Můžu už teď stavět? Jo. Jo, ono to funguje, jako kam se podívám, tak mi to postaví zeď. Tak když se pojde nahoru, tak asi takhle. Jo, tak to, pak to je pěkná blbovina jako. To je dobrá blbovinka jako třeba. Ale někdo to možná ocení, jo, ale... Já se to neznám moc dobrá novinka. Golfový autíčka zpátky, nice. No, tahle lokace vypadá pěkně. Tam máme. Jo, to jsem označila. A můžeme vpravo vidět, že kde není zóna. Tak je to tak tmavý. To je novinka. Máme mostík tady. A kdo se přihlásí 27. až do 29. Prosince listopadu, tak dostane tento obdržel dneska tento free skin, takže kdo ho nemá, kdo to nestihl zapnout, tak asi bude v shopu, nevím to jistě. Tam já jsem asi zapl fakt nějaký mod. Kamu ale dává jako dobrý rány. Až? Takže teď tím já jsem poměl dlouho nehrál, no, ale a nový zvuk jako toho zabíjení nebo damage dávání a je jako uspokojící pro mě. No. A vlevo dole vidíme, když nemáme náboje, tak nám to svítí šedě. Nice, tak to dobrý, už se nebudeme plét konečně, takže nám to třeba nepřebí. Já si hraju fakt proti botům. Až kolik je? 1 hodina hoši, když to točím. Tak sakra, to by neměli být boti. No, ale tady nám něco svítí. Billboard, nebo prostě taky ty... Co to? To nám dá nějaký úkol, ne? Jo, Spasora Bar Chest. Any gold, OK. Takže nějaký questy, dobře. A tady jsem viděl balón. Kam odletěl? Tady jsou balóny. Ty lítají volně po mapě. Humble Hills, nová lokace. To tady máme. Nemůžeme se vykoupat. Další shotguna, kámo. Další boost part, to vezmeme. Dáš? No, takže to bude asi jak pumpa, ne? 96, já myslím, že jo. To bude jak pumpa. Ale tady máme Enforcer Jarko, to už tady bylo. Ale spíš toto MK bude podle mě na tuto season nejlepší. Dual SMGčka. Amo tady tolik starých nových zbraní. Shockwavy, ty si vezmu. Mají mít nový zvuk. Tak schválně, poslouchujeme. No, žádný nový zvuk jsem neslyšel. Nebo jsem možná jenom blbej. Kámo, ale tohle mi fakt připomíná toto season jako takový ten Hollywood. Když tam mám ten Hollywood sign. Že někde tady možná, nebo tadyk. Když tady někde, tadyk. Jo. Tak je to takový Hollywoodu, no. Balony tady lítají, to je good. A tady je ta last reality nebo není? Nebo já nevidím právě. Je tady už nebo ne? Nebo to bude postupně? O, modrá, pojďme. Měly by být i sniperky zpátky, co jsem slyšel. Zatím jsem žádnou jako nepotkal. A zatím jako moc otevírám čestky, že? Takže uvidíme. Zkusíme nějakou hele, ne, tady si nějaký úkol. To bylo asi nějaké příběhovky, ne? Kolo? Nemůžu moc vzít. Až jsem bug... OK. Nemůžeme si zavřít. Já mám si představ, ty budeš někde tady a ty půjdu za tebou. Ahoj. Už tě překvapí. Udělá ti buff, vole. No vylekaj. Doufám, že se mně to nestane. Protože s mým štěstím si přivolám všechno. Ale ty stromy mi připomínají kapitolu 3. Ty velké stromy. Ale musím říct, že hodně změn tady je jako nový, tyjo. Jak máme zbraně.
kde máme buildy, kde máme materiál dokonce. Všechno, HPčka trošku zlepšené vpravo nahoře, mapa. Hodně velký změny. Ale líbí se mi to, jsou o dost jako lepší. Brain, když sprintíme, vidíme to uprostřed. Dole. Nice. To jsou fighty, vidíme. To bylo zase boti, ne? 9 lidí. Jo, jsou zase... Mamo, proč nemám... Kam, ale tohle... MK mi vyhovuje. Čekaj, když se tady boti vyzkoušíme i tu shotgunu. Já jsem kečko každý zná. Amo, jestli to koušem, já nevím proč dneska. Amo... Ty zóny já nesnáším nové. 144, tak to je slušný. Zelená. Za 144, jo. To se mi zdáš moc. A hele, tady máme nějakou kolonku. To je toto. Co to je? Podíváme se. Kámo, ne. Kde máme ten, ne. To je prostě zábavní park tady. Zábavní park ve Fóňu. To, co ti je dává. 77, kámo, ta bude dobrá. No já ti říkám, že tahle shotguna bude OP jak prase, nebo prostě dobrá. Můžu na to vlízt, prosím. Puste mě, já mám tiket, pojďte. Kaž? Můžu? Počkej. Oh no, to je dobrý movement. Jestli mu dát Ečko, počkej. No ne. To je mazec, toto. To se mi líbí. A když vyskočím, tak mi to dá glider. Ámo. To je best jak prasa. Já chci zkusit ten teleport. Jaký portál? Ježi, nebude to jak Star Wars, takový ty meče jejich. Já si myslím, že jo. Káš? Není načtený, milujem Fóňu. No to je performance, no co chceš čekat? Vlezem tam co nám dá. Katanu asi si myslím. Jo. Počkej, co se? Počkej. Počkej, jako my vezmeme a teď budeme boss, jo. OK. Takže to není tak jednoduché. Takže my vylezeme s mytikou, nebo s legendárkou, to vypadá spíš. Až budeme mít to boss nějaký. A jak to funguje? Počkej, pravím. Jo, to vypadá Kinetic Blade. Už tady byl jednou. A ten meč vypadá jak v kapitole 4, myslím, že ten jeden. A ta mapa se mi docela jako líbí, čeká se to. Kamu to mi jde připomíná tahle cesta. Pod tím stromem. Je někde v reálu, kámo. Nevím kde přesně. Kámo, doufám, že v tuhle kapitolu mě začne zase bavit. Že kapitola 6 byla totální nuda. A teď. Jo, pozor, tady nespadnout. A teď. To mám vrátit Last Reality, což by měla být už asi možná na mapě. Pardon. A 7 se má vrátit. Kdo nezná, tak pochopí potom možná. Kdo nezná. Ono to už jsou 4 roky zpátky, no. Tak jako to už moc lidí jako nezná. 3 lidi, no tak to dáme, no. Jestli tady budou ty 3 zase boti. Tak aspoň budeme mít vineček na videjko, proč ne? Potom se dáme další hru. Zabrání to fall damage? Zabrání fall damage, tak to bylo dobrý. Ej, počkej, je balón. To je v tom balónu. Tam vlastně buguje fakt movement. To je jak vlak. To je jak vlak, prostě. Kam my tady máme klingry? Ne. Tam klingry ve Fóňu, ty byly, už tady dlouho nebyly. Já, tak jo. Tady je ten posledňáček, já tam zkusím tu snajperku. A ta už byla, myslím, že jednou ve Fóňu. Tady je. 84, OK. Neřeš. Kašu na to. I z vineček, kámo, já tady měl boty prostě.
Tady můžeme vidět vítěznou umbrelu. Umbrella. OK. A já jsem měl 3, aha. Dobrý fail. Můžeme si zahrát jiný mod. Blitz je vyplý, OK. Reload je vyplý na 4 dny. A rankedy? Tam tady je nějaký asi Lost Chapter. To asi bude nějaký film možná. A rankedy můžeme? Ne, rankedy se vrátí za 4 dny. A kvůli čemu? Má to tam napsaný? Jo, kvůli Battle Passu, takže až odpravíme Battle Pass, autobus prostě, tak se nám to vrátí. Takže počkej, takže teď budeme na té vlně do 4. prosince. A potom upravím, takže 4. prosince už budeme mít ten autobus. Tak to je dobré. Kámo, ale ta MK je prostě broken jak prasa. 61 do hlavy. Šedá. Hoši. Já vidím, že tady bude MK, kámo, a ta shotguna. 2-1. Kámo, teď se vyletěl ještě víc. Já si myslím, že čím víc skočíme, načasujeme to, tak vyskočíme víc. Ale nevím. A můžeme vidět tu vítěznou umbrelu. Jo, kurva, kámen. Tady máme tuhle lokaci. Je to ta area 51. Jako zatím jsem neviděl žádného jako bosse, ty vole. Tady máme M-ku. OK. A vy můžete něco nově. Po té kutálu sury. Amo, self-revive. A dá se do resources. Počkej, my se můžeme revivenout. Sami v solech. Tak to musím vyzkoušet, kámo, za chvilku. Nalutíme se a zkusíme je sami se uživit. Jestli jo, tak to bude broken. V solech bude totálně broken. Co to je za zlatou pytlovinu, za krásku. A lighting gun. No. Tak. Tohle bude OP jak prase. To už můžu rovnou říct. Ale to nám zrovna spadnu. Bude tyhle. Nevím, co si mám vzít, prostě tady tolik zase věcí, že než zjistit všechno v jednom videu moc nejde. Nejdřív si to musíš otestovat. Riff anomalie, počkej, nějaká nová. Hide and seek, stand still, crouch. Margon and Ruby. Jako. OK, tak to je po celé mapě, tak to jo. Když budu stát. OK, jo, to takhle, to je jak mytika, prostě to fungovalo. OK. Zkusím tu elektrickou. Tak ta půjde, kámo. Do staveb moc nedává, ne? Čekáme, než se to postaví. No, trošku dává, no, ale málo. Tyjo, ty kaktusy tady, to se mi líbí, tady toto. No, máme nahoře nový kompas vlastně. To je novinka. Vylepšený zase. Nám se to líbí. Počkej, zkusíme ten wingsuit. Jak to funguje? Je to... Česka tady, jo. OK, možná nějaké podzemí. Káš? Levým kliknout. A letíme. Jo, takhle to je. Pojďme, trefíme to, pojď. Jo, tak to je dobrý. Počkej, pistolka, kámo. Nevím, co si vzít, kámo, to je tolik věcí. Počkej, to je boss. To nemůžu použít, počkej. Jdeme na bosse. Otestujem. Boss, mytiku. Počkej. Tohle boss. Aha. Brutusa. Počkej, vezmu si tohle. Tak. To z něho spadlo. Mytická double shotguna. OK. Self revive, takže z bossu padají self revive. Může mít 2? Ne. Transform into the Beast Brutus. Počkej, se můžeme proměnit na bossa. OK, tak to zkusíme.
Jsem teď Brutus. Přidal nám to, kámo. 25 HPček a shieldu. OK. Komu se je tak to je broken. To je broken, kolik to dává? 82, no. Oši, myslím, že to bude hodně dobrý, kámo, toto. SUS Studio, počkej, co je tady tak SUS? Tady je Brutus. Co se tady točí? Nějaké SUS věcičky? Může něco s tím dělat? Kliknu levým, co se stane? My si přivoláme své henchmeny. No tak to je broken. Kámo, tohle bude síla. A jdeme vidět pořádně na mapě, jak můžeme vidět. Vidíme se tam. Takže to není tak až jako OP. Ale kámo, my si healujeme. Ten Brutus nám něco dává. Brutus, Grant, Stamina and Vitality. Nejce Vitality. Takže máme neomezenou staminu. Kámo, tak to je dobrý. A mám to asi na 60 vteřin? Možná. Když lítám, tak do víc už nemůžu, protože to je jasné. Když paní, tak zrychlujeme. A ostatně vidím speed. OK. Tak pojď. No když, počkej. Pojď to dá. Uhni. Tak to moc zjistím. Že ty teda už za 24, potom 14. A mě zajímá v tom suitu, jestli můžeme hned střídat. Zkusíme to. Já to se ovládá tak trošku složitě. Zkusíme klikat. Trvá to. Tak to nevím, jestli bude tak jako dobrý. A movement to bude nejlepší. Ale nevím. Musíme to ještě otestovat. Ještě to nemám otestovaný všechno. Kamu je, tohle mi připomíná, co je v reálném životě, taková ta velká kolony, nevím, kde to je zrovna. Los Angeles ne, to bude někde. Teď si nevzpomenu, ale je to v reálu. Kdo ví, jo. To je další boss, počkej. Může být jako za někoho jinýho, aj. Aha, počkej, tak to zkusíme. Tak, a co teď? Zabili jsme ju. Ok, to je MK. A ta sniperka. Tam spadlo z ní. Oko, no tak pojďme. Mytická sound rifle. 28 damage. Chuck Jack je furt ve hře, OK, tak ten si vezmem. A toto je... Když to vyhodím, já už to nemůžu vyhodit. Sakra. Takže už budeme celou hru prostě Brutus, OK. Můžu to nějak zničit? Ne. Zase pojď to reboot. Počkej, jedem. Můžeme se pojít na další novinky. A mám tady i golfový hře. Ještě tyjo, tak to je pěkné. Teď si můžeš zahrát golf. Jak byl tu? Kolik dá, počkej. No, a za hlavu chci ještě. 53, to je dost. A ještě když tak střílí, kámo, to bude OP. Sorry, že to říkám furt, ale tohle bude OP. To bude OP svině. To bude OP, jak svině. A zatím jako všude jsem potkal rebooty, kde se dá jezdit. To je trošku hodně blbý, to není dobrý. To budou všichni odjíždět. To bude hodně bad. Bude se chtít to živit, typek ti to vezme někam pryč. Ale má to fuel, ne? Má to fuel. Takže to není vždy. Přesto, že ti to typek hodí tady do vody. To si skončil. To si skončil, kamaráde. Já bych zkusil ten server revive, počkej. Zkusíme to. No ale já nevím, jestli se zabiju vůbec s tím bossem. Kámo, tento skop mi vyhovuje. Zkusíme to. A to je strom. Díky, strome. No a co teď? Self revive device ready. Activate. Jo, takhle. Můžu fakt valet sudy. Nestřelíš, nestřelíš.
Tak, já jsem zpátky. Tak to je dobrá věc. Oši, máme to. Tahle season, ta bude moje. Kde je ten las? Henchmeni, pojďte mi pomoct, pojďte pomoct Brutusovi. Pojďte mi pomoct. Najdi posledního. A už ho máme, počkej, pojďme. Druhý win. Bez korunky, protože to jsou boti. Dobře, no, nevadí. No, máme level 5. A jak to funguje ten Battle Pass vůbec? A tam si můžeme unlocknout set dokonce. Takže my můžeme přeskočit tento, jo. Až? Takže jo. Můžeme tady claimovat prostě, aha. Ale tady už musíme mít level 20, aby se z toho domkli. No dobrá, to je dobrá novinka. A já chci zjistit ještě jednu věc. Na to si už dám customky. Jestli je ta Last Reality už na mapě. Tato krasavice. Jako musím říct, že to surfování není až tak špatné, no jako já chci spíš jako Battle Pass. Tak, pohled na mapu, krásná. A tady je ta Last Reality, tak počkej, ona ještě... To je docela malinká loď, jako jsem čekal větší. Na obrázku už je před nějakou jak Mothership. Možná toto je jenom začátek. Možná toto je jenom začátek té lodi. Je to není celá. Takže Last Reality už máme na mapě, tak to už máme potvrzeno. Toto se chtěl vědět jediný. A už z tohle hraní by to bylo všechno. Našli jsme nějaké novinky. Podle mě nemůžu určitě všechny. Ale to si když tak řekneme. Pokud byste chtěli. Uvidíme podle toho zhlídnutí tady, jak se to dostane. Jestli uděláme zítra novinkové videjko, jakože všechno, co je potřebné vědět o tyto season, jako jak to funguje, nějaké zbraně, blablabla, víte, jak to chodí. Tak uvidíme. Já až zkusím si zahrát dneska, říct si všechno. A po případě, když tak udělám zítra z toho videjko, ať víte všechno. Takže pro dnešek už se loučím. Budu rád, když si zahráte Support Creator. Můj Support Creator Čechy a podržitko Filipa při nákupu. A se s vámi pro dnešek už loučím. A běžte si užít season, kdo jde. Takže se zatím zdarec, uvidíme se zase někdy jindy.